poslední foto před zásahem bleskem. Už neprší. Ne, je rozpíje. Díky, jak ty vajgly vyplavaly. Jak on latry. No, jak on latry. To říká, že nebude pršet. To bych těch ující autek. Kam jedou? Na druhou stranu záře. Co okna pádla a jedou. Tam chodit. To nemůžeme spát, to děláme na spadlové. To budeme to spustat.